Tak zápas jsme začali dobře, si myslím, tlakem do 16, ale v té konci se nám to trošku vázne. Postupně jsme začali bohužel kazit přechodové fázi balony a chodil do breaku, ale naštěstí z toho nic nebylo. Nějaký standardky tam měli, ale pohlídali jsme si to. Druhý poločas snad krom jedné situace, kdy nám utekl Vukadinovič, tak jsme to zvládli dobře a hrálo se snad na jednu bránu a naštěstí se nám podařilo střelit gól a zvládli jsme to. Marku, nebyli jste už závěru nějak nervózní, když to pořád nepřicházelo ten gól, že už toho času úplně tolik nezbývalo? Ne, tak trenér šatně říkal, že to bude zápas o jednom gólu, který rozhodne, takže by jsme byli trpěliví, hráli jsme dál a podařilo se nám střelit branku. To hodně stříleli z dálky v první poločase, to byl záměr nebo to tak vyplynulo ze hry? Myslím, že to vyplynulo i ze hry, ale i nás trenéři do toho nutí, do té střelby, hodně ať střílíme a bohužel nám to lítalo hodně nad, ale jedna střela se ujala. Trenér říkal, že vlastně při té střele jako byl na střele chytře, jako že toto nedal tolik razance, tak souhlasíš, jako že no, jsi proti to jako víc rozmyslel. No, proti mě vybíhal hráč z lína, takže já jsem vlastně ani jinou možnost neměl, musel jsem to hrát takhle kolem mě a naštěstí to tam zapadlo. No. Nevím, jestli to, ani nevím teďka, jestli to tečoval ten hráč nebo ne. Ale... Byl to vlastně vítězný gol a bylo to sladší, že byl třeba v derby? Jako... Tak ono v derby je to vždycky o něco sladší, když se vyhraje, takže určitě. Je to vlastně druhý gol v derby a oba byly vítězné, vybaví si ten první. Jo, to bylo taky tady doma, myslím. Jo. Na ten zápas se Zlínem přišlo mi, že to bylo trošku jiné než ty předchozí domácí, vlastně Zlín tady vždycky hrál o desíti, tak bylo to pro vás třeba těžší o to, že ty? Přišlo mi, že Zlín začal dobře bránit, hodně byli u sebe a zavírali nám ty prostory, jak říkám, my jsme ten první poločas hodně kazili v té přechodové fázi, takže nám chodili hodně do breaku, ale naštěstí z toho nic nebylo, poločas byl 0-0 a říkali jsme si, že musíme být trpěliví, že to bude vážně o jednom gólu a bylo to tak. Marko, vyhráváte hodně 1-0, je to těžké na psychiku, nebo je to základ nějaké síly toho mužstva, že to dokážete velmi vyhrávat? No, my si vlastně pořád říkáme, že v té útočné fázi nám to teďka nejde, nedáváme tolik gólů, kolik bychom asi chtěli, nebo z těch šancí, kolik máme, a o to víc musíme dobře bránit, takže asi tak, no. Pomůže vám Redic, že vidět, že tam chybí ten druhý útočník? Myslím si, že určitě chybí, protože chceme tam dostávat centry a on výšku na to má, je silný na tom míči a určitě by nám pomohl. Tam tomu gólu to bylo ponechané výhodě, všiml si z toho asi, že to rozhodčí pustil, tak možná to zachránil ten gól, že jo, kdyby to vyskopal. Tak... Možná jo, Tráva si to tam naváděl vlastně na 16, myslím, že byl faulovaný, ještě to stačilo propíchnout na mě a rozhodčí naštěstí nechal výhodu a naštěstí to takhle dopadlo. No. To bys, Marku, čel jednu věc, blíží se k metě 300 zápasů klub. Budeš mezi těma ligovými legendama, tak jestli to vnímáš, jako, že už se blíží tady tahle meta 300? Vím, že se to blíží, ale jistě je to něco, na co bych se extra nějak díval. Potěšila širší nominace do repre? Nominace vždycky potěší, jo. Takže určitě mě potěšila. Já se ještě tam nastává reprezentační pauza, tak nějaká třeba malá oslava po sezení, no, po vítězném derby bude. Určitě si s klukama půjdeme sednout a oslavit to nějak, ale myslím, že nic velkého to nebude. Možná ještě, Marko, zeptal by se na ten úvod sezóny. Držíte krok se špicí, máte 14 bodů, tak jak to hodnotíš, ten vstup do té sezóny? Začátek nám vyšel dobře, akorát tady domácí dva zápasy nám nevyšly dobře, proto jsme to dneska chtěli právě zvládnout, potěšit ty fanoušky, ještě když to bylo v derby, vyhrát další domácí zápas a určitě se chceme držet nahoře. No. Je to dobře, že jsme to zvládli, teďka máme 14 bodů a jsme tam, kde jsme.